gréckého echo. Ozvena, oblíbený název časopisů, Echo Nymfa. Já mám novější vydání. Za prvé, Echo ozvěna ohlas, za druhé, Návěstí tajná zpráva. Ale já poznám úplně najnovší Echo. A to hudobný čtvrťročník s orchestrom a baletom Československé televízie a jejich hostiami. Vítáme vás při jeho třetím sledování, kde bude všechno, o čem jsme se ve slovnicích dočetli. Samozřejmě všechno, co se týká Echa. Nazrieme do časopisů, vypočujeme si váš ohlas na předcházející programy a potom prezradíme jednu tajnou zprávu. Jenom ty nymfy jsme nesehnali. Nejsou lidi. No moment, Ivana. Jsme tu my dve a herci so zvenami svojich hudobných zážitků. Samozřejmě těch nej. A Václav Zahradník s televizním orchestrom a nejčerstvějšími nahrávkami. Echo může znít. Co můžu víc, než doufat, že jsem tentokrát měl štěstí, že jsem našel to, co hledám, a ten dnešní den, že není poslední. Co můžu víc, než doufat, když ji vidím, jak je krásná, co můžu víc, než dívat se, jak spí. A doufat v ráno zítřejší. A doufat v ráno zítřejší. Pak bude moudřejší. Co
Co teď můžu víc než doufat, že až řeknu, zůstaň se mnou, odpoví mi její úsměv a v té chvíli život můj se promění. Tak co můžu víc než doufat, že až stokrát jsem se zmýlil, teď ta spousta krásných dnů mě čeká s ní. Jen doufat v ránu zítřejší, jen doufat v ránu zítřejší, a bude moudřejší. Náš dnešní první host je nejmladší, čili jeho zážitek by mohl být také nejčerstvější. Ale čo na to, Jančenský? No, hudební zážitek, jo, herec se v životě setkává s hudbou a s prací, s hudbou velmi často. Já jsem se s hudbou setkal nejdříve na konzervatoři, potom samozřejmě při natáčení. Jo, mimochodem, víš, Ivanko, vlastně já jsem první zkušenosti vlastně získával od tebe. Neříkej to nahlas. Jo, teda, to jsem nevěděla. Ne, já jsem myslel ty hudební. Jako. Jo, ty myslíš, princové jsou na draka. No, tak v té pohádce jsem se poprvé setkal nejenom s tebou tedy, ale taky s playbackem. Aha. Tam, že vlastně moc pomáhala. Ovšem, na divadle herec samozřejmě se musí obejít bez playbacku, i bez tebe. No a k tomu se váže taky můj, ne tedy už nejčerstvější, ale spíš nejtrapnější hudební zážitek. No. Mám se strapnit? Strapni se. Lidi to mají rádi. To bylo při mém prvním hostování v divadle. To bylo v Tylově divadle v pohádce Kráska a zvíře. Aha. Přišla hlavní generálka a samozřejmě tam ta generálka byla veřejná a my jsme měli přijít na to jeviště, bylo to ze začátku té hry, na takovou paseku, jako tam byl takový veliký pařez, já jsem měl vylézt na ten pařez a za mnou byl takový malý orchestr a dopředu se mnou šel Zdeněk Hrášek, kytarista, a ten zahrál takovou malou předehru a já jsem měl zaspívat tu šestislokovou píseň. Jsem vyšel, a samozřejmě nejenom, že neumím zpívat, ale začala pracovat i tréma. Viděl jsem spousta lidí, tam jsem na to nebyl zvyklý. Trémou jsem na ten pařez ani nevelez, tak jsem se jenom tak jako něj opřel. A Zdeněk zahrál tu předehru takovou tadada, tap, tap, tam, tadada, tada. A teda, teraz ti to celkem dobře jde. No, to jo, to hrál on na kytaru. No. A já měl začít zpívat jako Dobrou noc má milá, ze mě šla horká pára.
Proč ano. Horká? No horká, nic prostě ze mě nevyšlo. Zdeněk Ducha přítomně začal hrát tu předehru znovu. Taradam, tam, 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 tarada, tada. I s orchestrem. Já jsem se zase nechytl, zase nic. Takhle jsem se rozklepal. No a když ten Zdeněk už sám tu předehru hrál asi po šestý, tak bez orchestru ten už nevěděl, co jako má dělat. Tak se najednou odevřeli vrátka té chalupky, při kterou jsme zpívali. A Klára Jernoková se vyklonila a takhle kouká a říká: a heleme se, zpěvá. Možná, že začne i zpívat. Jen tiše padá sníh a leží v ulicích, tam zakryl stopy mé a tvé. A teď už nepoznám, kde jsou ty stopy zaváté. A včera tou dobou si tiskl ruku mou a spolu jsme šli ty a já. A teď se marně ptám, kam ztratila se láska tvá. Náhle zmizela mi, jak ty stopy sami, z nich snad zhasil její žár. A já tu v zimní noci stojím, jak člověk jenž je náhle sám. A s nebe nade mnou se snáší vločky tmou, do tichých oken se tmělí. Mé srdce pruce zní a venku padá bílý jak ty stopy sami, z nich snad zhasil její žár. A já tu v zimní noci stojím, jak člověk, jenž je náhle sám. A s nebe nade mnou se snáší vločky tmou, do tichých oken se tmělí. Srdce pruce zní a venku padá bílý sníh. Mé srdce pruce zní a venku padá bílý thank you.
Takže po písničkách přejdeme zase k hudebním zážitkům. Na radě je Bohumil Bezouška. Děvčata, dovedete si mě představit, když mě bylo 9 let. Jo. Janě. Tak to jsem seděl v Národním divadle, v takový prosceniový loži, takhle přesně proti trumpetám v orchestru. A byl jsem na Evženu Oněginovi, to bylo vůbec mý první profesionální představení v životě. A teď tam ta paní, co tam píše to psaní, no, ta Taťána, jak tam píše, a to já vyvalený v oči, a teď to tam ona to malovala svíčka na stole, a teď to dospěla, že ty sám mě suť, a teď ten orchestr nasadí potom strašný fortissimo, jo. Ta, ty, ta, ty, da, da. No a přitom jsem sletěl na hubu ze židle, no. Tak to je můj první takový zážitek. Nejhlubší. Jak jste vás pustili do divadla 9 ročné? No, s rodičem a, jo, tak. A odpoledne. Tak malej jsem zase nebyl. No a ten druhý to už je z konzervatoře, to už jsem o hudbě leco znal a věděl. A měli jsme flám na škole, na konec školního roku. Pozvali jsme pana ředitele, to byl doktor Holckne, který ho ještě vydáváte na obrazovkách. A zemřelý hudební skladatel Jaroslav Křička byl rektor školy konzervatoře. My jsme je samozřejmě na ten večírek pozvali a oni nešli, bylo 9, 10, 11. Teď se tam trošku se tam přivopilo, že jo. Jednou rou zpívali Zelení hájové, druhý Červenou sukinku, nepředstavitelný kraval. A kolega Špidla, můj spolužák, já jsem seděl vedle něj u toho piána, ten tam hrál nějaký hrozný věci na piano a Milica Kolofíková seděla na tom piáně a dupala mu takhle kramflekama po těch klávesách a teď bylo 12:30, otevřeli se dveře a tam stáli naprosto střízliví pan doktor Holcknecht a pan rektor Křička. A to jsem obdivoval, víte, já sluch nemám. A ten Křička neslyšel nic, jenom to piano. A šel k tomu Špidlovi, tak mu vzal ruku, bouch mu akord a řekl Esdur, pane Špidla. Brácha uličník ptá se, kdy mu pokoj vyklidím. Chce být sám a já snad mám se dát. Hlášky tradiční slyším doma, slyším od lidí, v uších mám 1000krát, máš se dát. Jenže holky, co se vdali, říkají, nezmíníš jen příjmení. Láká mě i leká, co mě vlastně čeká, co s tím mám se vdát. Thank you.
s večeří, nebo spíš s Martou svět objíždět. Blízka tleštěnkou celý byt i jméno na dveřích, být si blíž, má to kas, ptám se vás. Jedna vrtí hlavou, druhá souhlasí, a navíc vám musím říct, otazník se klube, kdo by si mě vůbec měl vzít. Mám se dát, mám se dát, najít teď odpověď se zdá nejtěžší. Mám se dát, mám se dát, snad to čas za mě sám vyřeší. Malé překvapení, pozvánka na nejmenší výstavu. Autora těchto obrázků, které jistě znáte z mnoha časopisů, určitě poznáte. Správně, je to Jan Vyčítal. Vaše kreslené vtipy naznačují, že máte bohaté hudební zážitky. Kdybyste nám povedali ten nejkrajší. No, tak já nevím, jestli zrovna si teď vzpomínám ten nejkrásnější, ale na jeden hodně veselý, aspoň myslím, že je veselý, předpokládám, si vzpomínám, je taková, že bych nejveselější cesta ze zájezdu hudebního do Prahy, a stalo se to, je to už strašně dávno moc, jo, protože Zelenáci, s kterýma zpívám, jako už existují přes 20 let, takže to musím předeslat, že to se stalo v době, kdy ještě na letištích vládla idyla, jako proti dnešku, že jo, kde ještě nebyly únosy letadel na denním pořádku. Takže jenom to musím předeslat proto, abyste pochopili, že je to pravda, co říkám, že se to opravdu stalo. No, doufáme, že nás neoklamete. No, ono už to dneska připadá trochu absurdní. A, tak, abych se k tomu dostal. Tak my jsme hráli jednou v začátku právě Zelenáčů ve Friedrichstadt Palace asi měsíc, a když jsme se vraceli z toho Berlína zpátky do Prahy, tak jsme samozřejmě odevzdali všechny ty peníze, co jsme měli, a nechali jsme si na jedno pivo na tom letišti, jako prostě, aby nám to stačilo, než to letadlo přijede. A když jsme se tam sedli a dali jsme si to pivo, tak jsme najednou s hrůzou uviděli, že jak se otáčejí ty tabule tam s těma spožděníma příletama těch letadel, že tam prostě letadlo do Prahy půl hodiny zpoždění. To už tedy se otáčely ty tři ruky? No, nejsem si jistý, jestli se otáčely, ale v každém případě to tam nějak blíkalo, jo, jak se tam mrcošilo vše, jak na těch cedulí. A najednou to bylo hodinu prostě zpoždění, najednou to bylo dvě hodiny zpoždění. A pivo pryč. My jsme s Růzou, už jsme tam toho piva, už tam byl takovej mrcoch malej, jenom jako zoufali jsme furt, aby nás nemohli vyhodit tam odsaď. A najednou, když se objevilo, že tři hodiny zpoždění, tak ten náš houslista, ten byl takovej, řekl bych, dost impulzivní člověk, tak najednou říkal, tak to ne. A on takhle průhledem z té restaurace, teda takový tý letišní, která byla chrom a sklo, takové jako, tak bylo vidět do toho tranzitu, že tam stojí vozejk a tam jsou ty nástroje naše. A on najednou, aniž teda se kohokoliv zeptal, tak se zdvihnul a vešel tam, prošel tím tranzitem, vzal si ty housle z toho vozejku, přinesl je k tomu baru, u kterého jsme seděli, otevřel ten futra s těma houslema, otočil se takhle na tý židli klidem a začal hrát na ty housle. Teď já samozřejmě jsem úplně stuhnul a říkal jsem si, teď nás někdo vynese v zubech nebo aspoň jeho, ale ono nic se nestalo, jako blesk z čistého nebe, prostě neprorazil, a místo toho naopak tam nějaký lidi, kteří tam byli v té restauraci, nevím, jaký prostě způsobili to, že najednou se kolem něj vychroustilo několik piv. A on jako zase zandal ty housy do toho futránu, ale když to viděli ty další, tak samozřejmě jako takže prostě jsme se tam začali trousit, já až poslední, jo, ale jako začali jsme se tam trousit jeden po druhým k tomu vozejku, a najednou prostě tam byla basa a banjo a takhle. A začali jsme hrát v té hospodě. Nebo ne, to nebyla hospoda, to byla restaurace. A stalo se prostě nemožné, najednou, protože jsme hráli takový evergreeny jako mezinárodní, tak najednou ta restaurace začala zpívat mnoha jazyky. Ty písničky, jak když jsme seděli někde na brdech, prostě v nějaký zapadlý hospůdce. Dnes se to už nemůže stát. No já si myslím, že těžko. Jo. Právě proto říkám, že to byla ještě idylická doba. A tam my samozřejmě už jsme potom nesledovali, co se děje na těch blikátkách s tím spožděním. A jenom vím, že prostě se tam pak najednou objevil člověk v takový tý
pilotní nebo té letecké uniformě a říká, jestli by si s námi mohl zahrát na tu basu. A my jsme říkali, že samozřejmě, jak on hrál na tu basu. A já pak najednou jsem spozoroval, že tam bliká na tom blikači, že cestující do Prahy okamžitě jako na nástup. Tak jsem začal jako zmatkovat, říkám, kluci honem jako a balit a tohle. A ten člověk v té uniformě říkal, kluci klid, já jsem druhý pilot od toho letadla. To nemůže bez nás odletat. A opravdu na mou duši byl to druhý pilot z toho letadla. A my jsme šli teda, nezabalili jsme ty nástroje pořádně, jsme je tak nesli takhle na šňůrách, jako když jdeme jen tak trampem, jo. A samozřejmě ten vozej k tomu letadlu, ten už dávno odjel s těma lidma, že my jsme šli pěšky přes to letiště k tomu letadlu, nasedli jsme do toho letadla a tam prostě byla další, tam se odehrávalo další překvapení, protože v tom letadle jeli rozjaření nějaký naši fotbaloví reprezentanti. To ještě vidíte, to byla idylická doba, protože z nějakého vyhraného utkání. A když viděli, že tam najednou se do toho letadla souká basa a kytary, no tak samozřejmě tam prostě se zpívalo v tom letadle zase jako někde na brdech v hospůdce. Jo. A byla to nejenom nejveselější moje cesta do Prahy, ale i nejrychlejší, protože já jsem ani nepoznal, že jsme jako odstartovali, zase přistáli a když jsme byli v Ruzyni, tak jsem myslel, že ještě pořád stojíme v tom Berlíně. Půlnoc do skel bubnují kapky, kde si vedle brnkají klapky. Černé, černé a bílé klapky. Bubnují kapky, jako by to zapali tlapky. Černý noflišem obuté tlapky. Tenhle soused kluče do pijána, kluče do pijána. Do oken mi nakupuje půlnoc černá jako brána. Vím, že usnu, jestli vůbec usnu, teprve až zrána. Zmlkly ty klapky. Proč pak asi zmlkly ty klapky? Měl jsem víc a teď
ať nemám nic. A zas ta trojka nerozlučná blíží se mi sem. Jistá tvář, jistý dům, jistý den. Pošlu pryč tvář, ta byla tvá. Dům se krásně prodává. Co se týká dnů, tak těch chci žít ještě spoustu. Všeho dost, už žádný host nepřijde s úmyslem brát klidným večerům. Žádná tvář, žádný dům, žádný den. Jistá tvář, jistý dům, jistý den. Jistá tvář, jistý dům, jistý den. Jistá tvář, jistý dům, jistý den. No tak jak vybrat jeden nejzajímavější hudební zážitek? To je složitý. Mě hudba provází po celý život, v soukromí i v mé profesi už 40 let. Tak já takže nevím. Já myslím, Jano, že národnímu umělci Josefu Větrovcovi povolíme ty zážitky třeba dva, ale nejvíc. Dva. Alebo jeden, ale největší. Hráli jsme zlého Jelena ve výpravě pana Trnky a s nádhernou muzikou pana Trojana, já jsem hrál toho Vítka tedy. No a těsně před generálka mě museli vytrhnout řezák. Měl jsem ještě potom lágru nějakou gangrenu nebo... A tenkrát ty náhrady tak nepospíchal, já byl nešťastný. Žulačka, ne, jo, no to nebyly žvěkačky, unora, to, prostě já jsem nevěděl, co dělat. To víte, hrát mladíčka, žárlivýho mysliveckého mládence, zpívat na rampě. A nemít zub. A nemít zub, no já jsem to tady přeceňoval. Ale byl tam starý kolega, pan Kočandrle, už dávno, fánu. Jeho tatínek byl maskérem a vlásenkářem u pana Budila. On jako kluk roznášel líčidla a masky po šatnách. Leco se naučil. No potom byl hercem a říká, Pepičku, žádné starosti, já tě udělám rybinku. Rybinku, já říkám, co po hodíčku? Rybinku, přijď o hodinu dřív, přinesi takový vosk, uhnět to a na sousední dva zuby mi nasadil, pěkně vymodeloval zoubek, že jo, říkám, no zkusi to. Tak já s tou sordinkou takovou před zrcadlem, říkám, to je prima, poldon. No ale začta. Hra, večer, sál, divadlo plzeňský, nádherný, rozářený, setmilo se to, já tam šifranem, co to zkoušel, že jo? A pak jsem vylez z toho, ta scéna byla rámovaná takovým obrovským věncem z chvojí, z toho já vystoupím s puškou. Když já poštvu svý tři psy do nejhlubší, tak začíná, jo? No představte si to, když já poštvu svý tři psy, jo? Všecko dopředu, takže cici a rybinka letěla Arnoštovi, trumpetistovi do trumpety, ten přestal hrát, ale já nepřestal zpívat. Takže vidíte, že já s muzikou nemám žádné problémy vlastně. Jsem to vědět dřív, že jen tvoje láska smí otevřít mým snům sám do kořán. Jak já nedokážu sám, já měl jsem to vědět dřív. Měl jsem to vědět dřív, že dnes není po každé, po zítří, co znám, stál z paměti, že z tvé hlavy odletí. Já
chtěl jsem to vědět dřív. Když jsem tě měl blízko, měl jsem všechno, všechno, co jsem chtěl. Jenomže já tenkrát to, co vím teď, vůbec nevěděl. Prostě se mi zdálo, že jsem jenom dítě štěstěný. Až teď, když jsi řekla dost, tak všechno jinak zdá se mi. Měl jsem to vědět dřív a sám tomu ještě teď nevěřím, že jdeš jiným pod krovím. Jsem sám, sám si odpovím, já měl jsem to vědět dřív. Po ulicích krouží spousty dívek v bílých botaskách. Vypráví si, co teď se nosí, jen tak o láskách. Kdybych tebe neznal, vyrazil bych někam do ulic. Jenomže dnes večer na můj smutek nezabere nic. Měl jsem to vědět dřív a sám tomu ještě teď nevěřím, co znám stále z paměti, že z tvé hlavy odletí. Já měl jsem to vědět dřív. Vážení diváci, v našem prvním echu jsme vás požádali o zaslání nejveselejších, nejtrapnějších, nejkrásnějších, prostě nejzážitků s hudbou. 72 z vás mělenilo, sadlo, napísalo, ba dokonce i poslalo. Vaše dopisy se nám tak líbily, že jsme se rozhodli svěřit slíbené přečtení sami sobě. No ale protože jsme se nedohodli, který je skutečně naj, vybrali jsme si každá ten svůj. Můj dopis je od Jana Řehounka z Dnýmburka a největší omyl učitele hudební výchovy patří do kategorie školních. Ve škole jsem nepatřil mezi nejlepší, ale také se mi vysvědčení nehemžila hranatými a oblými tvary známek nejhorších. Jediným, ale za to obrovským problémem pro mě byla hudební výchova. Učil nás kantor, kterému jsme všichni říkali Pepa. Familiérní oslovení nebylo vůbec hanlivé. Byl to titul udělený žáky na té úrovni, na které uděluje ministerstvo školství titul zasloužilý učitel. Jakmile vstoupil do třídy a spatřil žáka Řehounka, dostával žaludeční křeče. Ve výuce kladl důraz na sborový zpěv celé třídy za doprovodu houslí a já mu ten zpěv nepředstavitelně téměř zvěrsky kazil. Býval jsem vykazován na chodbu, což se postupně stalo pravidlem, a hodiny hudební výchovy jsem trávil u klíčové dírky do tělocvičny, kde cvičila děvčata. Na konci roku mě pak náš Pepa ve snaze nekazit mi vysvědčení vyvolával pravidelně k zaspívání rožnovských hodin. Slova jsem znal a báječně mi šlo ono hluboké bim bam. Po letech jsem řízením osudu nastoupil jako programový pracovník Domu kultury v našem městě, kde jsem se staral i o pěvecký sbor Hlahol. Brzy za mnou přišel, co si projednávat člen jeho výboru, náš Pepa, kterému jsem dávno vymizel z paměti. A tento dobrý muž, který mě druhdy vykazoval pro totální hluch z hodin hudební výchovy, mi řekl: pane Řehounek, vy jste takový seriózní člověk a máte takový pěkný hlas. Pojďte zpívat k nám do Hlaholu. Tak já jsem si vybrala příběh Jana Smutného z Krupiny. Je to příběh, který hovorí o kamarátové mamičke, která pracovala v predajni hudobné nástroje. Niesol by podtitul snáď najlacnější husle, počúvaj. Pred Vianocami prišiel do predajne starký v dlhom čiernom zimníku s hustou bradou. Pozdravil sa a vraví: pani, viete, ja som už starý, ale rád si zahrám na husliach. Mal som husle, ale mi už doslúžili. Ale môj zaťko je dobrý človek. Dal mi 300 korún.
No, samozřejmě na nové husle. A já mu vravím, starký, ale nejlacnější husle jsou za 350 korun. A on mi na to, pani, to máte tak, na mě prerobíte, na druhom zarobíte, predajte mi tie husle za 300 korun. Márne bolo moje vysvetľovanie, že to nejde, že cena je stanovená a z tej sa nedá spustiť. Nakoniec som sa rozhodla, dala som mu husle a doložila do pokladne svojich 50 korun. Starky poďakoval a niesol husle opatrne, aby sa im nebodaj niečo nestalo. Asi o dva dni prišiel starky do predajne znova. Pozdravil sa a vidím, že je dáky skormútený. Hovorí mu, no tak starky, ako slúžia husle? A on mi na to, viete, čo sa mi stalo? Pri vystupovaní z autobusu som sa pošmykol na ľade a husle som rozlámal na márne kúsky. Ostala som prekvapená. Starkému zažiarili zrazu oči a hovorí, ale viete, Zaďko je dobrý človek. Dal mi 300 korun na nové husle. Ani som mu nesnažila sa vysvetliť, že predsa husle stoja 350 korun. A predala som mu znova nové husle. Je náš život. To je pozdrav, ktorým sa zdravíme so všetkými dirigentami sveta, pod ktorými som spieval
Rytmus je náš život. To vymyslel Tonda Julina, kapelník z Brna. Pozdravujem ho srdečne. Ja som sa vám chcel, vážení televízni diváci, už pred mnohými rokmi priznať s tým, že mám super talent spevácky. Ja mám ohromný hlas. Viem si zapamätať komplikovanú melódiu. Tombr mám skvelý. Ale jedno, čo nemám, nemám rytmus v krvi. Mám v krvi všeličo iné, mám tie červené krvinky, biele krvinky, mám také tie telieska, tie všelijaké promile sa to volá občas. Všeličo mám v krvi, ale rytmus v krvi nemám. A dirigenti sa stažovali, no viete, takto v štúdiu, keď človek spieva, tam je tma, tam nie je obecenstvo, tak tam ten nástup tomu spevákovi dirigent dá, buď teda drgnutím, šťuchnutím, niektorí ma kopú, niektorí dokonca púšťajú do mňa elektrinu. Ale na divadle to bolo iné. Ja som totiž v 70. rokoch tohto storočia účinkoval v operete bratislavskej Novej scény. Takže tam, keď som vošiel na scénu a zdvihla sa opona, tak tí muzikanti, tí orchestrálni hráči, ktorí boli podo mnou, okamžite na mňa začali všelijaké grimasy robiť, vyplazovali jazyk. No jedným slovom, boli tam úplne, ako vy Česi hovoríte, pošamšané medziľudské vzťahy. Ale ja som si povedal, že ich tromfnem a vždy som začal spievať. Lebo položil som si otázku, kto je tam vlastne kvôli komu? Ten orchester, tí škaredí muzikanti, ktorí sa musia poschovávať do tej diery, alebo ja, solista. Oni si hovoria, že no, ten spevák nám už zase utiekol o dva takty dopredu, aby sme ho naháňali, namiesto toho, aby si priznali, meškáme a vstúpili do seba a dobehneme ho. To by si mali hovoriť muzikanti aj dirigenti. Ale potom v jednom predstavení, pamätám sa, to boli Brealovi husári, taká spevohra, som práve jedol kurča, občas si zvyknem vybaviť, aby som jedol aj na scéne, jedol som kurča, mal som stehno v ruke a keď som dospieval tú pesničku, to som dospieval dávno potom, čo dohral orchester, pretože som zase zle nastúpil, tak som sa tak zároveň s úklonom som to stehno tak hodil a to stehno ten dirigent chmatol. Dirigenti sú totiž strašne vyhľadoveli ľudia. Pozor na dirigentov na návštevách. Taký dirigent vám na posedenie zje 15-20 chlebíčkov. O kremešoch ani nehovorím. A tento dirigent, ja nebudem menovať doktor Bohuš Slezák, ten schmatol to stehno, ja som si povedal, u nás sa hovorí na Slovensku, kto do teba chlebom, ty do neho stehnom, schmatol to stehno a hneď ho zjedol. A zrazu vypukol mier, najedol sa, a s najedeným dirigentom to už ide. Prišiel za mnou a povedal, ty počúvaj, Julius, na znak večného priateľstva, že si mi hodil to stehno a dobre som sa najedol. Vieš čo? Na večné veky ti dávam dva takty, dopredu aj dozadu. Takže rytmus je náš život. Nasledujúci host mal cestu spoločnú so mnou, pretože prišiel z Bratislavy. To je a je to Julius Satinský. Dobrý večer. Jaký hudební zážitek ste si pripravil pro naše diváky? Ale dámy, ja už som hovoril. Co? Čo? No vidíte to. Zasa som bol o dva takty dopredu. Rytmus je náš život. Prach dnu dlhý dnu.
se zas tam do Massachusetts. Jsme jí prak z dlouhej cest, jí mnohej dřív. Slunce dál vychází nad Massachusetts od toho dne, kdy tvůj hlas pro mě stín. Svatého Víta je kotiky chloupa a já vás tu vítám a budeme dál. Tam nalevo v sále, kam pohled můj stoupá, je koruna krále, však není tu král. Čaroděj, dobroděj, má čarovný stůl. Čaroděj, dobroděj, má čarovnou hůl. Mávne holý, holub letí, mávne dvakrát, druhý, třetí. Úsměv dětí, čaroděj má rád, čaroděj, dobroděj. Čaroděj, dobroděj, čaroděj, dobroděj. Ví se o tom, ví, kam večer tlí, děvče pospíchá. Znám to tajemství a říkám jen, co se proslýchá. Má něco s jedním pánem, proč bych to já zrovna musel krejt? Má něco s jedním pánem, tak nebuď blázen a nechybej. Už je to láska, už je to láska. Mám na něj vztek, to pro tu holku svou moc úžasnou. Ta jeho hvězda musí pohasnout, ať zase potkám ji sám, jak jsem si přál, půjdu přímo k ní a nedál a s jasným obličejí, aby mohla číst mi z něj. Mám tě nejraději, tak ať jde svou cestou. Bídový princ svůj, pojď se mnou a buď má. Jsem já.
sľuby sa majú plniť a my to robíme. Videli ste obrázky z časopisov. Slyšeli ste dva příspěvky z ohlasu na první echo. A poslední interpret vám prozradil jedno tajemství. Ne příliš radostné, totiž, že jeho dívka má něco s jedním pánem. Oh, ale další tajomstvá už nebudou, protože dnešné echo to znívá. Dirigent je také dostatečně smutný. Ale naopak, já smutný nejsem a věřím, že divákům se některé naše melodie líbily a že jim ještě dlouho budou znít v uších. Rovnako jako výzva k spolupráci, aspoň tak dlho, kým nám nepošlete nějaké hudobné zážitky. Samozřejmě ty nej. Naše adresa je známá. Československá televize, Jindřišská 16, Praha 1, 3 jedničky 50.